Kdybych věděla, jak je věda zajímavá, tak bych to možná chtěla dělat od jak živa, ale to člověk dopředu neví, takže to nebylo, že bych si dopředu řekla, že toto je moje vysněné povolání a nic jiného dělat nemůžu. Člověk má univerzální tendenci rozdělovat druhé a sám sebe do skupin, aby zjednodušil komplexní informace o lidech ve svém okolí. Špičková mezinárodní psycholožka Sylvie Graf se zabývá psychologií meziskupinových vztahů, především možnostmi snižování předsudků. Já jsem dřív hodně cestovala, trošku to souvisí s povoláním mého muže, který pracuje pro různé humanitární organizace a jezdí na výjezdy do zemí, kam člověk normálně možná úplně třeba necestuje. To jsou spíš jako osobně motivované cesty, které samozřejmě i přispívají k tomu, že člověk potom nějak citlivější k interkulturním otázkám v rámci své pracovní činnosti. Její práce pomáhá zlepšovat vztahy mezi různými společenskými skupinami a snižovat napětí v postkonfliktních společnostech. Mě vlastně odmala hodně vždycky zasahovala nějaká nespravedlnost, která se dělá buď jednotlivcům nebo potažmo celým skupinám. A tady to je věc, která mě vlastně oslovuje a tím výzkumem bych chtěla přispět k tomu, že prostě zjistíme určité strategie, které můžeme použít k tomu, aby se těmhle lidem ve společnosti žilo líp.